Hudba se dá rozdělit třeba na vážnou, populární, na dechovku nebo disco. Dá se škatulkovat, zařazovat podle směrů a stylů. Také je možné si ji rozdělit na dobrou a špatnou, nebo na tu, kterou máte rádi a tu, bez které se obejdete. My jsme hledali takovou, která zajímá většinu mladých lidí, kterou vyhledávají, chodí na její koncerty, ale také ji dokáží sami zahrát. Tentokrát jsme ji našli na přehlídce zvané Rockfest. Prosím vás pěkně, můžu si vás na něco zeptat? Co říkáte na rockovou hudbu? No, já tomu nerozumím, té hudbě. No, je to hudba mého mládí. Vážně? To? Rocková? Rocková. A jako? To je pravej rock. A to byl který v té době? Rock and roll. My si poslechneme všechno, co je hezky. Nemám jako vyhraněnou žádný žánr hudby. Jako líbí se mi hudba, která se mi dobře poslouchá. Je to moderné, jako za nás byl jazz. No, a dá se to poslouchat, když to není opičárna. Mně se líbí. A má to nějaký hlubší důvod, proč zrovna tohle jste, rok. Takže nejseš zrovna, já nevím, na disco nebo na nějakou popa. To je měkká hudba. Já rád tvrdou a do čeho se buší. A co vy na to? No tak, je to živá. Vadí vám to? Nevadí. Víte, já mám radši dechovku. To je jasně, ale máte nějaký názor na tu rokovou no hudbu? Tak třeba, když je, pojď sem taky blíž. Znáte to? Znáte to taky? No, znám, ale já ty nemám, já mám rád jenom některou. Víš, co to je rocková hudba? Vůbec ti to nic neříká. Ty to víš, co to je rocková hudba? Ne. Víš, co je rocková hudba? Ne. Vůbec ne? A jakou ty máš ráda hudbu? Koho? Koho bys si tak vybrala za zpěváka? Karla Gotta. Karla Gotta. A koho ty bys si vybrala? Karla Gotta. Jaký je váš názor na rockovou hudbu? Víte o ní něco? No, moc ne. Moc ne? Ne, nevyznám se. A no a jaký je váš názor na ní? Ten, kdo se o to zajímá, tak určitě ví pro... Ať je tedy. Ať je, no. Co vy říkáte na rockovou hudbu? Když je dobrá, tak mám rád a rád si poslechnu. Může být dobrá. Jistě, může být dobrá. A je dobrá. Pak odcházeli za jinou, rostly na záhon svých suchopárů, šli zaslíbenou krajinou, naší mysli občas velel zmatek, nevěř nikomu přes 20, ještě dosnívali pionýrský sliby a my už začínali obracet. Rocková hudba. Můžete na ní mít kladný nebo záporný názor, může vám být i lhostejná, ale je tady a patří k tomu, co učňovská mládež má nejraději. Davide, proč zrovna tuhle tu muziku máte rádi? No, asi protože taková příjemná pro mě. Rychlá. Jak příjemná? Co to znamená? Rychlá? No, rychlá. Má takový švih, šmrnc. Proč zrovna tahle muzika se vám líbí? No, tohle muzika se mi líbí, protože je taková rytmická, rychlá. Je to pro mě? To je totéž, co to? Taková tvrdá pro chlapy na poslouchání. Ukaž, co to máš na zádi. Otevř se takhle na kameru. Takže tohle posloucháš? No. Tohle je muzika, kterou máš rád? No, tohle to mám rád. Jak se k ní dostanete blíž? To si pustíte rádio, nebo? No tak prostřednictvím magneťáku, no a taky zkoušíme sami hrát. Jo. Tohle je skupina Skrat. Na bicí hraje budoucí zedník, zpívá elektrikář a dva kluci studují na elektrotechnické průmyslovce. Ale podívejme se na rock přímo vědecky, hovoří hudební teoretik a vědec Aleš Opekar. Rocková hudba je vysloveně generační záležitostí a to je daný
hlavně tím, že s novýma prvkama a trendama přicházejí vždycky mladí hudebníci, hudebně nějak neškolení. Já pochopím, že někdo se zasní třeba při árii operního, někdo má rád dechovku a tak. A ve vás je teda tohle? Asi tohle. Tohle. No a přitom se taky můžu zasnít klidně. No to je prostě s klidem, no se zasním, ani člověk neví jak. No, tak to už do toho nevidím. Jasně, vždycky měli kluci výhodu s kytarou, jo. Vždycky jako ty holky zabrali líp a tak. No jo, ale přece si nemůžeš brát do parku někam na lavičku jako zesilovač a bedny, to nejde, ne? Tak na akustiky umíme samozřejmě taky, ale když je takhle s těma holkama, jako ne, že bychom se pokoušeli je balit jak si přímo na to, že tady takhle to, jo, ale oni prostě koukají, borci, je krása, no a je to. A vážně to taky? No skutečně, no tady, no, úplně normálně. Myslíte si, že tahle vaše muzika, že má zelenou? No, nebo oranžovou, jak jde, nebo... no. No tak, snažíme se, aby u nás měla zelenou teda. Tak jako počkej, aby tak... naše muzika měla zelenou u všech. Jako. Rock se nevyvíjí od nějaký jednoduchosti k neustále vyšší a vyšší složitosti a komplikovanosti, jako třeba vážná hudba, ale v určitých vývojových cyklech se vrací k těm nejjednodušším kořenům. A to je možná taky jeden ze zdrojů, proč rocková hudba bývá často předmětem projevu netolerance, protože v souvislosti s tím návratem k nejjednoduším kořenům vždycky dojde k nějaký změně v názoru na to, co je krásný, co je pociťováno jako krásný. No a to bývá pociťováno jinak u různých generací. Čili oni hrajou tak, jak to cítí? V podstatě o tom nějak hlubokomyslně nepřemýšlej a přenášejí vlastně pomocí prostředků, který zrovna v tom okamžiku ovládají, svoje pocity, názory, postoje do hudby a textu. Mnozí jako zakazují tu hudbu, i vyčítají, zakazují. Že je to hlučný, že jo, že to nadělá rám. No, ale vy nemůžete ubrat trochu. No ubrat, no zase, to je už je kouzlo téhle hudby. Proč si nevezmeš normální tričko, proč nevystupuješ nějaký slušivý košili, proč zrovna tohle na sebe? Já si myslím, že tohle to s naší hudbou souvisí, jo. Tohle to. Já kdybych třeba šel na nějaký normální, já nejsem jako z těch nadšenců, co chodí jako do metalového kotle a tohle to. Neděláš tam takový ty? Ne, to ne, to jako to nejsem já, jo. To... Ne, ale jako při naší hudbě hudba si to žádá. A zvlášť tahle ta naše jako, co hrajeme. To je jako to filharmonii, že jo, vemte si, kdyby šel takhle hrát na housle. Do divadla, no tak... A nebo naopak, a nebo takhle rád v pádru. Nebo v pádru, tohleto, no. Já nevím, mně by se to líbilo. No tak třeba vám, že jo. Tak ale vy jste asi jakový to 1% z těch stran, si myslím. Takže myslíš, že ty, co chodí na tu hudbu, tak tohle z toho vyžadují a myslíš, že to k tomu? Já si myslím, že ano. Patří to k tomu? Jako ty světla, jako ta mlha, no. To je prostě show na těch koncertech a to tomu patří. Tisíc diváků zaplnilo pražskou sportovní halu při metalovém koncertu Rockfestu. Mezi nimi i naše parta z učiliště. Je těžké vám zdejší atmosféru přiblížit prostřednictvím obrazovky, protože tahle hudba se prý neposlouchá jenom ušima, ale celým tělem. Podstatou každého nově nastupujícího rockového trendu je revolta. Rocková hudba zkrátka už je taková, že zpravidla pro příslušníky starších generací působí provokativně. Zvukem, hlasitostí, někdy zacílením textu a nakonec i třeba samotným oblečením. Je to zase teda záležitost vkusové orientace určitých skupin mládeže. Například takhle hraje skupina Panika. Si mě nevšímaj. Líbaj se klidně, narty, něco říkaj. Holky z té druhé party, kdo ví, co všechno znaj. Kouře jen tvrdý z party a odcházejí. Koukám se za nima, jen tak, že jako ní. Uhejvám očima, když se otáčejí k mýmu obličeji. A
nějaký jména z té oblasti, kterou máte rádi. Metallica, Exciter, Deep Purple a Saxons, Anthrax, Venom, Pink Floyd. Takže spíš zahraniční. No, rozumíte tomu, co oni zpívají? No, rozumě se tomu moc nedá, no, ale když se toho překládá takový věci. Takže si to třeba necháváte překládat? No rádě, no. Když to někdo přeloží, nebo když to někdo má přeložený. A takhle, když normálně jdeš třeba na koncert, nebo to slyšíš někde, já nevím, v rádiu, tak tomu rozumíš, víš, o čem se zpívá? To jako nevím, ale rád by to jako věděl. Když je to dobrá muzika, že se mi líbí písnička, aby to rád opravdu věděl. Zpívá Sting, jedna z nejvýznamnějších světových hudebních osobností poslední doby. Písnička They Dance Alone. Faces fixed like stone. I can't see what it is that they despise. They're dancing with the missing. They're dancing with the dead. They dance with the invisible ones. Their anguish is unsaid. Dancing with their husbands, they dance alone. They dance faces, they scream so loud. If they were to speak these words, they'd go missing too. Another woman on the torture table, what else can they do? They're dancing with the missing, they're dancing with the dead. They dance with the invisible ones. Their anguish is unsaid. Dancing with their fathers. Dancing with their sons. They're dancing with their husbands. They dance alone. They dance alone. Stop in a shade. You sold a bit of crop. It's foreign money that supports you. When do the money's gonna stop? No wages for your torture. No budget for your gun. And you think of your own mother dancing with her invisible son. U nás zatím žádná skupina takový stadion nevyprodala, ale kdo ví, možná jednou. Zatím musíte vzít za vděk méně známou skupinou, ale za to na největším stadionu na světě. Víš, jak to jde.
Tomáši, jaký má vztah Svaz mládeže k rockové hudbě? Já bych to vzal obecně. Stačí se podívat na rockové skupiny, jaké mají zřizovatele. 90% z toho jsou svazácké organizace. Ale pokud se na to podíváme z jiného hlediska, tak se můžeme otočit a vidíme nápis Rockfest, což je festival, který Svaz mládeže pořádá už 4 roky. A proč zrovna rockovou hudbu podporujete? Hovoří Tomáš Linhardt, vedoucí oddělení zájmové činnosti Českého ústředního výboru SSM. Takže Svaz mládeže a rocková hudba. A rocková hudba řeší problémy mladých lidí a myslím, že nejvíc vystihuje to, co je pálí, trápí, víc než střední proud, který podle mého názoru jde spíš jako po povrchu. V poslední době asi rocková hudba řeší i problémy důležitější, nejenom teda jednotlivců. Nemusíme chodit daleko, nedávný koncert u nás, který byl, jehož výtěžek byl věnován obětem zemětřesení v Arménii. Myslím si, že rocková hudba spojuje nebo pomáhá navazovat i kontakty mezi lidmi, ale i mezi národy. Nedávno například vydaná deska Paul McCartneyho, speciálně pro Světský svaz, je toho důkazem. No a myslím si, že všichni máme v paměti ještě obrovský velký koncert ve Wembley, který byl na podporu osvobození Nelsona Mandely. Máš je nějaká osobnost, kterou uznáváš nebo dokonce obdivuješ? Tak takových osobností je dost, jako u nás. U příkladu určitě to bude Petr Janda, protože to je takový klasik českého roku. A potom určitě největší osobností kytarovou, protože ten umí jak, prostě jak na akustický kytary, tak na elektrický, prostě na kterýkoliv, je určitě Michal Pavlíček a to je můj obrovský vzor a prostě člověk, který ho absolutně obdivuju. Michala Pavlíčka někde potkal, nemusí s ním promluvit, to je prostě můj sen. Tak se teda člověk prostě jako já, který má doma kytaru Jolanu udělaný ze silovač a reproduktor položený na skříni, dostane k takovýmhle věcem. Já jsem taky začínal na tohleto, taky jsem měl Jolanu. No a potom časem jsem si našetřil nějaký peníze a koupil jsem si nástroje teda dražší. No a když jsem potom jako začal dělat jako profesionálně do hudby, tak jsem si to samozřejmě už to zařízení obstaral takový, abych byl jako částečně spokojený. A co jsi hrál v té době, když jsi měl tu Jolanu? V té době, no tak Big Beat, já jsem začal s Big Beatem a hrál jsem takový ty starý. No? Purple, Zeppelin. Takový to. Je možný, že tě ovlivnila třeba i vážná muzika, protože teď vlastně děláš vážnou muziku. No já jako přímo vážnou muziku nedělám, jako občas teda je tam cítit vliv třeba ty vážné hudby, protože já jsem ji kdysi dělal na Španěl. Jsem chodil do lidové školy a tam jsem dělal 4 roky vážnou hudbu. A i na toto se dá hrát vážná hudba? Jako spíš teda na tu Španělu, na tohle to moc ne, ale dělal jsem teda věci, jako normální kytarový repertoár a bylo Loboše. Vážně si nedovedu představit, jak Pavlíček hraje vážnou hudbu. Já nevím, no tak se dá na zahrát. Já jsem hrál když si takový ty... Teďka už to neumím. Ne, ale hrál jsem jako tohle. To mě, a to si myslím, že mě dost taky pomohlo, protože je to krásná muzika a člověk jako taky získá i takový cit jako pro věci, pro tu interpretaci hlavně teda. Čili ta technika vlastně... A i tu techniku taky získáš tou vážnou hudbou. No. Dá se vůbec srovnávat rock s vážnou hudbou?
Dejme slovo houslovému virtuózovi Čeňku Pavlíkovi a vy si sami porovnejte Pavlíka s Pavlíčkem. Čeňku, je možné, že při tom hraní na něco myslíš? No, je to dokonce nutný. A na co? No, v prvé řadě na to, co vlastně chci tou hudbou ukázat, co vlastně v ní cítím. A stane se mi, že i konkrétně myslím na nějaký, nebo prostě se mi vyjevují, dejme tomu, západ slunce, nebo... Vážně? Les, nebo, jako no, zážitky jste, nějaké? Konkrétní věci. Čili ty už nemusíš myslet na noty a to už prostě umíš na takové úrovni, že... No o to vlastně jde. Já cvičím tolik, abych potom na tom pódiu vůbec na to nemusel myslet, na ty technické věci. A plně se mohl teda věnovat výrazu. Samoučelný exibice, jo. Jak říkám, důležitý je ten feeling, to, že člověk prostě hraje a něco přenáší z té své duše nebo z toho svého nitra. Je to úplně nic, jo, ale je to takový klidný, sladký. A teď to trošku změním třeba rytmicky. Už je to takový koketní, jo. A teď tam trošku zvětším interval. Je to nervák, jo, čili to je hudební řeč, která se dá strašlivě moc měnit, stvárnit a podle toho, jak je dobrá nebo jak, kolik v tom je toho obsahu, se hodnotí kvalita skladby. Ještě mi řekni, jaký je tvůj názor na ostatní druhy hudby? No já právě kvůli tomuhle, co jsem teď ukázal, ty maličkosti mám, to mě strašně fascinuje a mám teda nejradši tohle, kde je toho nejvíc. Ale v zásadě chci říct, že různý typy hudby se specializují na něco jiného, třeba že někde je harmonie, hlavně někde rytmus, někde melodie. A co říkáš třeba na rockovou hudbu? No tam je právě ten rytmus hlavní. A čili ta melodie potom je mu trošku podřízena a vlastně vyžaduje se od ní trošku něco jiného, než třeba v této hudbě, co dělám. A nevadí ti, že existuje vůbec? To mi nevadí, protože ono to vlastně spolu souvisí jako každý umění a obohacuje jeden druhý. Jo. Kterou oblast rockové hudby má nejradši učňovská mládež? No tak hudba tohoto typu to asi není, je to jednoznačně heavy metal. Každý jsme určený tím, v čem jsme vyrůstali. A učňovská mládež v podstatě jako první ze své generace, ze svých vrstevníků, opouští školu a nastupuje do praxe. No a zákonitě se teda jako první taky setkává s různýma projevama nespravedlnosti a útlaku šikanu a s různýma nástrahama, který prostě ta praxe přináší. No z toho zákonitě vznikají různý stresy, mindráky, pocity malosti a tak dále. A ten heavy metal je právě prostředkem, který umí a může dodat člověku sílu, umožňuje mu prožít kolektivní prožitek sounáležitosti a prostě takového sebeuvědomí, nebo jak se říká, nacházení vlastní identity. A v té metalové lázni se vlastně ten posluchač vykoupe a má možnost ze sebe ty stresy setřást. Jakou hudbu máte rádi? Metal. A proč zrovna metal? Je to hudba mladej. Co na to říct, no? Je každý mu se líbí něco, no? Když se někdo zeptá, proč se mu zrovna líbí dechovka, jako vám taky těžko řekne, proč vysvětlí. Prostě má to švih, no, je rychlost, paráda. No a jako disco má taky švih, ne? Disco nemá švih vůbec, disco je ubohý. Čili to by si zakázal, to by si zarazil. Ne, to zase ne, musíme být objektivní. Ale metal to je prostě špička. Rukama děláte. Ano, rukama. A je možné, že třeba proto se vám ta muzika líbí? No, je taková tvrdá, no. Je pro chlapy, no. Není pro žádné Bčka. Kluci, možný, že se na tyhle koncerty chodí taky pro něco jiného, než pro muziku? Možná pro atmosféru tohle koncertu. No
Co je to ta atmosféra, jako co to znamená? Atmosféra, to je všechno kolem nás, když sem přijdeme. Co ty si představíš pod tím atmosférou? No tady takhle hromada lidí stejného názoru, prostě všem se to líbí, kamarádský jsou k sobě. Vždycky sem přijdou lidi, kteří jako sem jdou za tím jedním cílem, jo. Pro tuhle hudbu, jo. Když posloucháte hudbu třeba někde na učilišti, může pro vás být jen kulisou. Někdy si jen tak podupáváte při práci, můžete si i zatancovat. Ale dobrá rocková hudba dokáže víc. Spojuje lidi, bojuje proti něčemu a za něco má názor. A o to přeci jde.